Takže ahoj, já jsem Maja, vítám tě u tohohle videa a tohle video je první video ze série Otázky na Marshmallowna. Já bych to zase tak moc neokecávala, to bych si nechala až na konec videa a můžeme začít. První otázka. To mi napsali tři lidi a jednoho z nich se jmenu nepamatuju, takže sorry. Jsem hodně zapomnětlivá. Takže kolik mi je? Je mi 11¾ let. Ano, není mi moc, já vím. Já jsem ještěj koreček. No, to mi nevadí, protože 27. března budu slavit sladkých 12. Joj, dortík. Druhá otázka, zbytek otázek už je jenom od jogurta, nebo pečka Molera. Sorry, že si dělám... Tří kokos, tu kolko je těch pavučin. No super, mám to na ruce. Jaj, zase. Aspoň se mi to nelepí. No nic, další otázka. Proč natáčím na YouTube? Baví mě to, protože mě to baví a asi když mi bylo 6 nebo 7. Prostě jsem byl ještě malý šprček, tak jsem na výletech různých našich s rodinou. Ještě bez ségry. Což byla fakt škoda, protože by teďka mohla natáčet se mnou. Jaj. No a tak asi v té době se vyvinula moje láska k natáčení. Baví mě to a dělám to ráda. Další otázka je, jaké je moje nejoblíbenější jídlo? No, Peťko, kdybych ti tady měla vyjmenovat všechny moje nejoblíbenější jídla, tak by to video asi mělo 3 hodiny. Já tady trhám trávíšku. Sorry. Prostě majná zahrada, majná tráva. Můj smysl? No nic, pokračujeme dál. Ono vlastně, v té otázce. Tak v té otázce samozřejmě. Jak se mi to dneska modrchá? Vám ukážu vlášek, protože jede vlášek. Prostě jede mašinka, kouřízení z kamínka. Já zase mi požal. Pičo, náš vlak. Přichází na scénu vlak. Až odchází. Tohle byl takový menší vstup, co jsem pak nečekala. A já bych pokračovala, která v té otázce. Moje nejoblíbenější jídlo je samozřejmě pizza, to je u mě prostě top. A mám konkrétní 3 top příchutě. No, u mě jakože ta pizza. No. Tak teda. Na 3. místě je šunková, 2. Havaj s mandarinkou. Mandarinky. No nic. A ta první je 4 druhy síru, která je z Polska. Tam tím směrem je Polsko. Kupujte. Reklama, ale neřekla jsem vám tu značku, takže to se počítá. No nic, 4. otázka je, jaké jsou mé koníčky. Samozřejmě natáčení a kreslení, a ještě dramaťák. Kreslení FNAF a ještě nějakých různých blbostí, například anime. Miluju anime. Jsi mi povedla jedna. Pěkná. Na pěkná, jakoby fotka, obrázek. No nic. A poslední otázka je, jaký je můj vzor na YouTube? Jak vzoru je zase mega a kdybych je měla fakt všechny vyjmenovat, tak to video má asi, nevím, 158 miliard let. OK, ale jakože z těch, co nejsou zase tak velcí YouTubeři, samozřejmě Parant, Mike, Muller Films SK, takže Jogurt Films SK.cz. A tu nějak. Jaj. Ale vážně kluci, ty je s váma sranda. Myslím Majka občas, když se uráčí přijít na YouTube. Jako nic proti. A s tu nějakým a s jogurtem je fakt sranda. A fakt, Peťko, nevím, proč jsi nedal přezdívku jogurt. Mělo by to líp. No nic, takže... V tom konci teda, já bych chtěla dát samozřejmě speciální poděkování tobě, Peťko, Tuňákovi a ještě záhadnému člověku, jehož jméno si nepamatuju, sorry. Můžete mě najít na sociálních sítích, takže Google+, Facebook a samozřejmě YouTube, nesmí chybět.
Že, no a teda pod tohle video mi pište otázky. Ty kokos, jak to má ségra v ohradce toho houpacího koníka, tak já si myslím, že na mě čumí Springtrap. Asi budu muset přestat hrát na vtrojku. Už to vážně chytám noční mury. No nic, tak já bych se s váma pro tohle video chtěla rozloučit. Peace and Adaka Marshmallow! A teda,